plynu další týden, no a dneska nás potom je čeká fakt velký update. Takže já se na něho dneska zase úplně poprvé kouknu. No a paráda, už tady máme zase nové změny, no a jdem se na ně kouknout. Jako první hlavní změnu tady máme ty lucky bloky, o kterých jsme si v minulém videu říkali, takže na ně se dneska určitě kouknem a jsem zvědavý, co budou dělat. Nové vajíčka, nový huge lucky pet, no a asi největší změna je trading boost, takže tady budou ty stánky, no a na ty se taky dneska koukneme. Máme tady nějaký Black Friday deal, to bude podle mě ty vajíčka, těch 20 vajíček. Auto enchanted, což je úplně paráda. Máme tady huge performance boost, takže možná už se nebude tak pet simulator sekat, když máte hodně petů v inventáři. Máme tady ještě nějaký buffed boost bundle, to vůbec nevím, co znamená. No a zase se můžeme těšit na další update příští den, což je úplně super, tyjo. Já ty update ani pomalu nestíhám hrát, protože každý ten update to je úplně paráda. Tak no a jsme tu, no a už tady vidím ty lucky bloky, už tady normálně vidím ty lucky bloky, no tak let's go, jdeme zničit. A vajíčko, OK vajíčko, a padl nám golden nějaký pejsek, ty OK. Tady z dalšího vajíčka nám para další pet a black bear, OK, nějaký black bear, tyjo. Já nevím, jestli to jsou jako peti, zase možná normální peti z tady těchto vajíček. Vypadá to, že to jsou tady tyhle normální vajíčka. Ale každopádně je to dost zajímavé. Potom si přečteme i changelogy a uvidíme, jestli co z nich vlastně padá z těch lucky bloků. Čím asi větší ten lucky blok, tak tím to bude lepší. Zkusíme otevřít tady a OK, máme ultra lucky blok, no, tak to je parádička. Teďka nám zase padl nějaký normální pet, takže to nás moc nezajímá. Další pet, to OK, takže z toho pady prostě vajíčka z vlka si zkusíme se kouknout úplně do poslední lokace, jestli tam jsou tak ty lucky bloky. A jsou tady, OK, takže když teďka otevřeme, tak o, OK, OK, takže nám padlo teďka vajíčku z té lepší lokace. Tady dokonce máme nějaký růžový lucky block, takže ten zkusím zničit. A, no, a asi nám padl nějaký rainbow tyho drop a padlo nám z toho nějakých 250 milionů rainbow coinů, což není jako úplně špatné upřímně, takže jako za mě ty lucky bloky jsou super. No a tady už si můžeme všimnout nových vajíček. Máme tady nějaké nové pety a tyhle pety jsem ještě nikdy neviděl. Nebyly vůbec v lících, takže jsem zvědavý, tyjo, co to je za pety, a vypadá to, že ale nejsou moc zácní, takže nevím úplně, jestli to má cenu hečovat. Každopádně vypnu si tady tyjo auto delete, no a jdeme zkusit nějaké otevřít. No a už nám vlastně padly úplně všichni ti noví peti, takže jdem se na ně kouknout, no a tady tahle kočka Error Cat má 1,7 trilionu. Takže to jako není úplně špatné, ale pořád přece jenom nevím, jestli to má vůbec cenu hečovat, prostě do indexu jsem je teďka získal, ale to je tak všechno, co s nima můžu dělat. Každopádně tady můžeme vidět changelogy, no a tady jsem se teďka dočetl, že z těch lucky bloků můžeme získat lucky egg. Může obsahovat normálního lucky peta a nebo huge luckyho peta. Navíc prý tady tihle lucky peti jsou nejlepší peti ve hře, no tak to jsem teda zvědavý a nevím, jestli se nám ho dneska podaří získat, ale určitě se ho budu snažit získat. No a tady máme konečně ty stánky. Můžete listnout 8 petů zároveň, anebo 12 petů, pokud jste VIPčko. No a asi se to bude nacházet, tyjo, tady přímo v Trading Plaze. Máme tady ještě nějaké exclusive boost, ale vůbec nevím, kde se tohle nachází. Máme tady ještě napsané, že zdarma stánky jsou pro VIP hráče, což jsem asi možná já to, když mám VIPčko. Anebo to jsou nějací hráči, co mají přímo smlouvu nebo nějakou spolupráci s Big Games. Potom tady ještě merchant Dice Owners, což jsou vlastně vlastníci nějakého merče, anebo tady ještě Hardcore Reward, takže to asi můžete dostat z Hardcore světa. Potom tady máme super věc a to je tady tohle enchantování, takže na to se hned koukneme. No a navíc tu máme ještě tady tuhle velkou sale a to je 25 vajíček za 4,5 tisíce robuxů. Já nevím, jestli se mi chce dávat 4,5 tisíce za tyhle vajíčka, to asi ne, ale myslím si, že pro někoho, kdo natáčí videa na YouTube, tak teďka je super šance koupit hodně tady těch vajíček udělat z toho videa. Jdeme se teda mrknout na ty enchanty, no a když tady půjdeme, tak tady si můžeme zvolit enchant, který chceme. Rovnou si můžeme kouknout, jak to funguje. Takže dám třeba Rainbow Coin z 1, dám tady tohle petanu a teďka asi můžu enchantovat, dokud prostě nebudu mít ten enchant. Jo, je to tak, prostě ono se to nezastaví, dokud nebudu mít ten enchant, což je úplně super věc, tyjo, a hodně to ulehčí progres v hardcore světě. Tady máme ještě nějaké růžové lucky bloky, takže jdem se zničit a dostali jsme
jenom nějaké coin dropy, takže to je nic moc. Tady teďka samé coin dropy, ale dostali jsme i nějaké boosty, což je super, no a ještě za nějaké normální vajíčko. Jdeme se ho teda kouknout do trading pazy a jsem fakt zvědavý na ty stánky. OK, tady už to vidím, ale mám ty extrémní lagy. Přijde mi, že ta hra fakt běží teďka strašně na málo FPSek, ale tady už je normálně prodává huge heroku za 10 bilionů gemů. Takže to řekl bych, že to je fakt super, protože tady můžete prodávat různé pety za gemy. A máme tady i ten boof shop, takže jdeme se kouknout, jak si můžeme tady tyhle různé a OK, takže 10 bilionů gemů. Tady tenhle je dokonce za Robuxy, ten Corgi. Pro tady tenhle dragon musíme získat Void v hardcore světě. Tady tenhle je asi nejhezčí, no a pro tohle musíme vlastně nějaký merch. No a tady tenhle stojí 400 Robuxy, ten cupcake. No a ještě tady máme poslední a ten stojí taky 400 Robuxy. Takže OK, jsou tady, některé jsou tady zdarma, třeba tady tenhle jako neúplně zdarma, stojí 10 bilionů gemů. Ale můžete získat prostě hraním, to samé i tady tenhle Corgi, ne, ten stojí 100 Robuxy, ale tady tenhle můžete získat v hardcore světě. A je to docela fajn, podle mě tady tenhle je pro VIP hráče, takže rovnou si můžeme claimnout asi nějaký stánek. Tak máme tady tenhle, no a tady si můžeme editnout ten stánek, takže uvidíme a asi si tady nemůžu změnit přímo, jak bude vypadat. Tak dal jsem tady první ofertu za 3 biliony gems a to je tady tohle party cat. Vůbec teď jinak nevím, kolik stojí, takže nevím, jestli jsem to přestřel nebo ne. Každopádně týpek tady nabízí huge gargoyle dragona za 85 bilionů, což je docela málo. Tady týpek nabízí dokonce i nějaké hardcore pety, takže já si myslím, že tohle je celkem super věc, ty stánky, a určitě teďka bude lehčí prodat pety za gemy. Ale zatím jsem fakt nepřišel na to, jak si změnit skin toho stánku, protože si myslím, že tady tenhle budou mít všichni, co ty jo, mají vlastně odemčené VIPčko, nebo spíš koupené. Dokonce tady můžeme vidět i kolik různí lidi vydělali gemů, což je taky paráda, takže tady týpek viděl už 25 milionů gemů. A OK, už to vidím, takže tady tohle vlastně tuštičku si můžeme změnit skin, no a jasně, mám tady tenhle stánek, takže parádička, takže VIP hráči mají tady tenhle krásný stánek zlatý. Některé ofry jsou tu fakt šílené, třeba tady týpek prodává tady toho hedgehoga za 7 milionů, ale to se asi přepsal. Nebo tady třeba týpci prodávají tyho za 40 bilionů golden huge heuroka, což jako ono to není úplně špatná cena, ale podle mě si to nikdo nekoupí, protože tady byl i offer tyho za huge gargoyle 80 bilionů. Ale je to vážně fajn tyho vidět tady všechny ty stánky a všechny lidi, které zkouší prodávat pety, a myslím si, že to bude fakt super třeba pro někoho, kdo má dost exkluzivek nějakých zácnějších a chce je prodat za gemy. No ale tohle je teda asi všechno teďka v novém updateu. Jsem zvědavý, jak těžké bude získat toho huge lucky peta, protože zatím tyjo, zatím si myslím, že to bude fakt malá šance získat vůbec to vajíčko. A hlavně mě zajímá, kolik bude mít i ten normální pet damage, jestli to bude fakt nejsilnější pet ve hře, anebo ne. Každopádně, pokud se vám tohle video líbilo, můžete dát like, odběr a napsat do komentářů, co si o tom updateu myslíte. No a já se s váma rozloučím, mějte se krásně, užijte si zbytek dne a čau.